Symbolickým přestřižením pásky zahájili školní rok ve fakultní základní škole mezi školami. My už asi 10 let vítáme prvňáčky krásně venku, na trávě, za sluníčka, no ale to se nám to holt nepodařilo. Takže jsme přivítání přenesli do jídelny, každý žák dostává stužku, jako by to byl pro něj takový veliký předěl, že přichází ze světa takového bezstarostného dětství do světa, kde už je více povinností. Do školy dorazila i paní primátorka. Ta zavzpomínala na to, když poprvé vedla do školy svoje děti. Moje děti tak napůl se těšily, napůl byly ve stresu, ale moje dcera teda to nesnášela moc dobře. Já teda taky ne. Jo, jsem nevěděla, co na mě přijde, jako s kým se tam potkám, zda budu mít ráda, neráda. Nakonec se to vyklubalo celkem pozitivně. Nervózní z prvního dne nebyli jen malí školáci, ale i paní učitelka. Proto je to taky velká premiéra. Mé zkušenosti jsou úplně v počátku. Teprve začínám, měla jsem teprve na jaře 3 měsíce pátou třídu, ale jinak jsem úplně začátečník. Těším se na tu práci s nimi, že spolu něco zvládneme, něco dokážeme a uvidíme nějaké pokroky u každého toho dítěte. Já jsem se těšila do školy, protože se konečně něco nového naučím. Já se těším nejvíce na obědy a na učení. Já jsem Dáša, jsem se těšila do školy. A na co se těšila, Dášo? Učit. Já se těším zase na ten stěračvej. Prvňáčkům, ať se jim na našich základních školách líbí, ať si to v úvozovkách užívají, ale hlavně, ať získají nějaký ten základ pro ten život, aby věděli, jak svět kolem nich funguje a to je důležité potom do života. Do lavic v základní škole mezi školami zasedlo 97 prvňáčků. V celé Praze jich je pak zhruba 14 000. Lukáš Kubát, Televize Praha.